Dobrý den, vážení a milí diváci. Připravili jsme si pro vás rozhovor s naší super legendární hvězdou z okruhu fotbalu. Je tady, ano, Pavel Šlechtický, a teď prosím veliký potlesk. Dobrý večer. Dobrý den. Tak jak vidíte letošní sezónu? No tak určitě to bude krutý boj, jelikož máme rivaly z Beranova, těm nakopem hřitě úplně. Ano, požerem až... ale váš poslední zápas dopadl velmi špatně, nedal jste jim ani góla. Navíc dostali jste nehorázný klepec. Už se kamera, tak náš host. Dávaj do pičů, ani to víc. Tak ten toho si tady naposled. Co na to moderátor? Je to strašný, ten toho host pošelka nepůjde. Dívejte, vypadá, jak kdyby dostal šok elektrickým proudem. Vypadá, jak kdyby podvěl drog. Už sem prostě nepůjde. Počkejte, mě to až rozbrečelo. A to, že jste se ptal. No, že vaše poslední utkání s Beranovem dopadlo velmi tragicky. Ano, proto jsem byl tak smutný. Nezmíš s tím cukat. No, s Beranovem. Ale ovšem, ale oni padali kroupy, sněžilo, pršelo. Na tom utkání jsem se byl podívat, žádný sníh ani kroupy nebyly. No ať jsme zmrzli, ale... Fakt? Jo, to byla zima, to přiznávám, ale byla to tragédie. Výkon No, mizerný, nedali jste si nahrávku. Moc to nebylo. 6-2. Víte, Beranov, to nebyl by, jo. Tak ono potom v hospodě, že se hodně zapomene. No tak já myslím, že tato sezóna budeme očekávat. No, teď to sem. Tato sezóna. Bude to ovšem jako tvrdý boj, protože teďka máme Stonářov, od toho jsme dostali 8-0, ale jelikož nebude chytat Knoflíček, tak si myslím, že to... Já nic proti němu, kdyby to viděl, jo. Ale zkrátka tam to byl začátek a bylo to velmi nevydařené, takže teď to bude lepší a už se těšíme, jak čím nakopem hřitě. To není dárek. Já bych chtěl ještě pozdravit mamku, jo. Mami, ahoj, jsem v televizi, taky tátu. A Evi, ahoj, jo, čau. To nemůžu, já jsem v televizi normálně. A taky jsem se chtěl přihlásit do Superstar, že jo, X Factor, to mohla být taky televizi taky naposled. Nechte mi to, to je moje.